Dobrý den, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečně přivítala při sledování dalšího video semináře, který tentokrát věnujeme tomu, co je nového ve srážkách Kemsdy. Je mou milou povinností, abych přivítala našeho guru přes mzdy, jestli to tak můžu říct, paní Renku Klímovou. Reničko, vítej. Je mou milou povinností, abych vám také představila takovou tu moji píchu. Průvodcem s tobou problematiku 2017, který má dva díly, takže mám z toho samozřejmě velikou, velikou radost a věřím, že vám to bude velmi prospěšné. Co se týká kapitoly o srážkách zemzdy, tak jsme v díle číslo 1 a má číslo 12 tentokrát a my s naší problematikou navazujeme na videoseminář z listopadu 2015, který se jmenoval Srážky zemzdy po 1. září 2015. Takže vycházíme z té skutečnosti, že máte nějaké informace o srážkách zemzdy, můžete si otevřít tady průvodce mzdovou problematikou, kapitola 12 srážky zemzdy, jak vidíte tady i za mnou a je to na straně 216. No a já bych navázala tedy na to, co všechno víte a zeptala bych se, Reni, co máme nového a co je důležitého vědět problematice srážek zemzdy k datu 1.1.2017. Tak každoročně dochází k úpravě parametrických čísel, které pro účely srážek zemzdy musíme nutně znát. A to samozřejmě vyplývá ze změny zákona o státní sociální podpoře, kde každoročně ve vztahu k paragrafu 25 a 26 vydává Ministerstvo práce očekávaný náklad na bydlení u fiktivní osoby ve fiktivním bytě a tak dále a tak dále. Čili právě tato veličina s započtením životního minima je potom vlastně mez, na kterou se čistá mzda snížená o nezabavitelné částky zabavuje bez omezení. A protože každoročně tenhle ten fiktivní náklad se odvíjí od skutečnosti z předchozího období, tak vždycky se ta částka hýbe. Zatím částka životního minima už je delší dobu neměnná, je to tedy 3410 korun, ale tenhle ten fiktivní náklad, ten nám to také ovlivňuje. Takže pro rok 2017 se zjistilo, že ta konstanta je v tomto případě menší, takže tím pádem i veškeré parametrické údaje pro rok 2017 jsou nižší, než tomu bylo v roce 2016. Já jenom chci říci, že občas k tomu bude docházet, čili ve většině případů kdysi vždycky ty hodnoty byly vyšší, ale už jsme také zaznamenali, že tam byl pokles a ten pokles nastává i v roce 2017. Čili je to dobře spočítáno, opravdu tak to je a nesmí nás to zarážet. Nutno si uvědomit, že ty nové parametry používáme při výpočtu všech srážek zemzdy, a to poprvé za leden 2017 a zase naposledy za prosinec 2017. Pro další období zase se dozvíme ty parametry nejpozději na konci prosince a zase pro další rok to bude už trošičku jiné. Takže to je potřeba brát v úvahu a pokud bychom ty hodnoty pro 2017 zopakovali, tak důležité pro nás je, jaká maximální výše třetiny při výpočtu srážek může nastat. Takže ta část, ta nejvyšší třetina může činit 3077 korun. Při těch výpočtech může být ta třetina nižší. Ale pokud by nám při výpočtu vyplynula třetina vyšší, pak jistě je někde chyba a pak se musím podívat, kde jsme v tom výpočtu pochybili. Takže to je jedna veličina. Další veličina, která se nám mění, je vlastně mez, na kterou se čistá mzda snížená o nezabavitelné částky tomu dlužníkovi zabavuje celá. A také pro rok 2017 se tato částka změnila a je to částka 9232 koruny. A zde bych chtěla připomenout, může se stát, že ten dlužník má souběh příjmů a nadále platí, že dlužník má právo na nezabavitelnou částku